Ke zvláštní příležitosti uspořádalo ve středu 6. prosince město Rovnice nad Labem klavírní koncert. Ve spolupráci se základní uměleckou školou zde představilo nový klavír, který obohatil prostory kulturního domu Říp. Dneska je koncert na počest tohoto krásného přístroje, tohoto krásného hudebního zařízení a chceme ho představit našim občanům, protože bude umístěn zde v kulturním domě Říp a podle toho, jaké akce se budou probíhat, jestliže ta akce bude vyžadovat použití tohoto klavíru, tak bude k dispozici. Já jsem byl pověřen tím, abych nástroj vybral, samozřejmě jsem se toho neúčastnil sám, ale měli jsme na to celou takovou komisi pracovní a vybrali jsme nástroj hybridního typu, to znamená, že ten nástroj má klasickou kladívkovou mechaniku, ale zvuk se tvoří pomocí elektronických snímačů. Takže klavírista, který na klavír hraje, nepozná rozdíl mezi tímto nástrojem a klasickým klavírem a znamená to, že oproti třeba elektrickým pianům nebo keyboardům, na toto lze hrát i Chopina, Mozarta, Lista, prostě klasické klavírní skladby. Tento nástroj má i několik rejstříků, dokáže napodobit různé koncertní styly, třeba dokáže hrát jako klavír Bezendorfer nebo jako klavír Steinway, samozřejmě neberte to doslova, ale dokáže velice dobře imitovat čembalo a klasické varhany, takže věřím, že to využití bude široké. Na koncertě vystoupili nejlepší žáci základní umělecké školy a pro zpestření byla připravena i 3 učitelská čísla. Jednotliví účinkující představili nový klavír jak sólově, tak i jako doprovodný nástroj k houslím a příčné flétně. Pro nás je to naprosto zásadní věc, že ten nástroj tady je, poněvadž po rekonstrukci tady zmizelo křídlo, které zde nebylo kam umístit a tím pádem tento sál nebylo možné využívat pro klasickou produkci, řekněme té vážné artificiální hudby a byli jsme tu omezeni, když jsme tu chtěli vystupovat tím, že jsme mohli v podstatě hrát jenom skladby třeba populární nebo ty, které nevyžadují klasický akustický klavír. Takže pro nás je to veliký posun před a věřím, že i pro Roudnici, protože teď teprve KD Říp může fungovat jako klasický koncertní sál.